Tak já vás natočím, chlapi. Usmívat. Tak pojďme, pojď nám. Běžte první, onem jeden, dělejte. Tak běž. Můžu točit, dělejte. A jeden po druhým. Pojďme, come on everybody. Ty jdeš jak baletka. Pojď. Neboj se, pojď. Denny. Pojď, neboj se, pojď. Nadechni se, pozor, nadechni se. Thank you.
Vypni tu kameru.